V dnešním videu jsem vybral několik hráčů z mého chatu na streamu, připravil jsem pro ně 3 minihry a z každé minihry vyhrál jeden člověk, který získal hodnotný skin. Zajímá tě, jak to vypadalo, probíhalo a skončilo, tak se na to pojďme podívat. Takže dámy a pánové, máme to tady, máme to ready. První tedy, jak to říct, TNT Run je tady první minihra, ve které se lidi můžou zahrát o skiny. Takže první člověk, který získá 3 pointy, tím pádem 3x vyhraje, získá skin v hodnotě 15 euro a uvidíme, kdo to tedy bude. Uvidíme, kdo získá první point. Samozřejmě první point vůbec nic neznamená. Už to tady pomaličku padá, už tady padli první hráči. Tady tohle to bude hodně nepříjemný a jako první vyhrá. Madara Uchiha nějak zvládá. Jo, insane, až bych řekl. Samozřejmě tady náš Uchiha má jeho první point. Každopádně, hele, poslední tady 4 hráči jsou na jednom pointu a vyhrál to Diviak, to vyhrál jako poslední, že ho byl. Máme 2 lidi už po pointu. 3 pointy a vyhráváte, jo, jen tak opakuju, 3 pointy a vyhráváte. Jako je to myslím, že je docela fun. Koukáme na jiné taktiky, někdo tady prostě obíhává kolem dokola, používá tady bunny hop. Někdo třeba skočí úplně dolů a snaží se tam dělat nějakou díru. Chyba ani Musa umírá, nemá ani point. Tady kraj je ještě docela zabraný, tady už skáčou, OK, to byl dobrý jump tady toho CTčka. Tady má poměrně ještě dost momentů nebo dost platformy. Teďka možná udělal hloupost, i když poslední 2 hráči. Ajajaj, a máme tady zase Uchiha. To jsou 2 pointy. Dá poslední jeden point. Poslední jeden point pro Uchihu, takže se musíte všichni snažit. Teďka jde do toho úplně všechno, ať vyhráte nejlepší. Hnedka tady vidíme zase některé hráče, kteří ať úmyslně nebo neumyslně padají rovnou na druhou platformu, aby si tam snažili udělat co největší díru, nebo si odchodovali možná nějakou část toho prostoru pro sebe. Což je docela chytrý. Je to zase trošku jiná taktika, je to zajímavá taktika. Takže poslední hráč tady na první platformě, ten má poměrně dost ještě. Tady divočáka máme tady. Hráče, který hraje za divočákos, samozřejmě, aby je všechny reprezentoval. Musa je tam ještě, který žije. Spitfire padá. OK, dámy a pánové. Máme tady divočáka a Uchihu. Výborně. Takže ještě tady jsou 2 na první platformě. A poslední hráč na první platformě. A má tam toho docela dost. Toho by mohl docela využít, pokud bude skákat chytře. Ale bohužel spadl dolů a nevyvedl se mu to úplně podle plánu. A máme tady posledního hráče. Kompo má první bod. Máme tady, koho tady máme třeba. Uchiha tady je. Ano, Uchiha je hráč, který jakoby umí. Takže jakoby tohle by možná mohlo být docela zajímavý ho sledovat. A jako zkušební tak vyhrál, ale bohužel tady zakopl o jedno TNTčko a spadl na zem. A máme tu už pouze jenom mezi divočákosem. Takže vyhrává Musa. Musa vyhrává, což nechceme, že jo. Tak divočák je tamhle, který ještě žije. Je ještě někdo nahoře. A ještě tady někdo je nahoře. Koho tady máme? To je Musa? To je Musa. Musu, ty jsi tady nahoře? No kdo je nahoře? Musa, no jasně. Počkej, tak kde je? Tady nahoře. Jak se soustředí, ne? Ani nemluví. Jaký moment, Muso? Hodně úsilný. A hele, už je to mezi jenom Musou a divočákem. Muso, možná jako si v hajzlu, když? O ne! Let's go! Musa vyhrává další bod. Tady po kraji, někdo ještě nahoře, ještě to tebe tři hráč nahoře, let's go. Ok, komplet tady, tady má Musu, ne, tohle to je možná jeho skin dokonce, který spadl teďka dolů a vychytal to. Ok, ještě žije kompl, Musa žije a Uchiha, takže to nebyl Musa, už žije jenom Musa. Let's go Muso! Musa je výherce první minihry, gratulujeme, klap. Odeslat. Hotovo. Dámy a pánové, máme tady první tenhle ten splýv, takže když tak můžete utíct, samozřejmě můžete se schodit, můžete někoho kuchnout, ale když spadnete, tak prostě umíráte. Někteří už využili toho, že vlastně tam je ta kostka, která vás vyhodí nahoru, samozřejmě ale větší pád vás zabije. Máte tam ty jump boosty, těch taky můžete využít. Máme tady Hydra, který zabíjí předposledního hráče. A OK, takže doma má první point, je to trošku nepříjemný, je to sice takový splýv, ale takový jako zajímavější splýv. No, tady okay, po sobě docela jdou teďka. Mně se líbí, jak vždycky jsou dole, tak vždycky hodí prostě insane jump boost, aby místo toho vyšli po sobě, prostě aby byli nahoře. Poslední 2 hráči, já už tady po sobě nějak co jít, ale Dan Ross má další bod. OK, hejte tam už kuchnu doma. To je konkurence se zbavuje. Takže Dan Ross už je taky mrtvý, takže jediný, kdo může získat 2 body, je momentálně Hydra. Tady Cloudy se tady snaží docela. Nice, let's go, Cloudy má point. Podívat dál, Mára tady koukám, že třeba nemá ještě ani point. To by mohlo teďka zvítězit docela. Tu je jaká otočka, ale doma tady teďka jezdí, koukám docela jako si surfíky. A zkouší na někoho útočit. To je dobré, hodně dobře. Mára se tady snaží dostat jumpu sem nahoru, daří se mu to. Poslední 3 hráči, doma, Scorpion a Mára. Jedinej doma je hráč, který může získat druhý bod. Tyba, to bylo těsný jako. Doma je 1v1 proti Scorpionovi.
A Škorpion padá a doma vyhrává druhý bod. Pokud chceš skutečně podpořit mou tvorbu a nějaké nové hezké věci do CSK, doporučuji ti jednu stránku a o ní máš více informací v přibližném komentáři. Škorpion tady padá, ale ještě žije stále. Opět hraním jako dole zničit trochu ty na skla. To vypadá, to je někdo vyjel teďka. Asi to kuchá. Pan doma má 100 HP, vám chci jako říct, jo. On se vůbec nezapoje do fajtu. Aha, tak teďka jako zabil, dobře, noči. Doma vypadá s tím jako, že je favorit, vzhledem k tomu, že no, nebudu radši mu radši říkat nic. Možná se na ně teďka ale spolučili. 1v1, doma versus Mára. Oba mají low HP. O, to byl dobrý pokus doma. Takhle, doma už má 2 body. Takže jakoby, jestli doma teďka vyhraje, tak jako vyhrál skin. Takže jakoby Mára musí se snažit, bro. To je pana klasicky 1v1 a doma to vyhrá. Fakt to ukončil, on je opravdu. Sebejistost se mu tady vyplatila. Tak, hotovo. Ale já teda se budu snažit neprolítávat teda těma scénama, ale vždycky tam, komu se budu chtít podívat, tak jako tam se prostě podívám. Tak počkej, co tady, je tady nějaký šašek? Není tady žádný šašek, co tady, je tady nějaký šašek? Ale kopak tady máme, je mi líto Vašku, nedá se nic dělat. Já neznám všechny ty spoty, ale to je dobrý, to jako nějak zvládneme. 5 minutes later. A kdo pak je tady za stěnou na tom, na boostu, na Bčku? Ahoj Vicky. Tak dobrou, tak čus. No a ještě se pojďme podívat třeba semka nahoru. To mě zajímá, jestli nikdo není. Ale kdo pak je tady ve věži? Pája, aha. Jak jsi tam mohl vidět? Prostě jsem tam vylítl, lol. Je, ale jako mě fakt došly spoty jako někdy tady nahoru někdo třeba mezi těma 4 lidma. Vím, že tady se dá jít takhle nahoru, tady se dá takhle dostat. Tady takhle jako můžeš vyskákat. Co tady třeba dá se tady semka jít? Semka se dá jít. Prostě. Tady vůbec ještě nějaká schovka někde. Tam, kde jsou kluci schovaný. No, jako jo, no. Aha, tady je třeba schovka. Já bych tak rád do půlnoce šel spát jako. Ne? Já bych vás do půlnoci rád našel jako jo. Day 2. Mám někoho! Pit za dveřma. Možná byste mi mohli poradit už tak na pomalečku, jestli jste někde na zemi nebo aspoň ve vzduchu. To je čistá voda. To tady je na tom květináči tady nahoře. To bude omluvenka, že jsem přišel pozdě na první hodinu. Hrál event u youtubera. Jo, to třeba ti to projde. Ti pak jí pošliš tak odkaz, kdyby náhodou. Opravdu jsem to já, paní učitelka. Ne, asi. Řekni jí, ať mě udělá reklamu. A na to kouknete v hodině, víš co, protože jak se reprezentoval vaši školu. Dvakrát si mě přehlídl. Jakože normálně, že jsem se koukal ti do očí třeba, nebo tak něco. Ne, do očí ne, ale viděl si prostě... Ale viděl si na svý obrazovce jeho skin, no. Záda. Hej, je normální. Já jsem věděl, že to bude třeba na hodinu, ale fakt jako, jsem, ale nečekal jsem, že to bude fakt na hodinu. Nemůžu si vybrat jako lehčí mapu. No jako, myslím, že to bude fun, zábava, tak. Jakože fun time, chápeš, ale už je to, už je to docela nevná, jako, co si budem. Já jsem nevyužil nějaký tady takovýhle secret přímo, že se někam probukneš do zdi nebo tak. Jo, jako tak jo, to je ono, to by se mohli říct, no. Já jsem nevyužil. Já taky ne. Cože? To si děláte tak to jsem úplně slepej, ne? Tak možná právě, že se zaměřoval na ty... Jo, jako jo. To jste mi nemohli říct taky tak třeba před půl hodinou. No to jsem ještě nechtěl jít spát, Huňo. Já. Asi tak, já. To je větší. Koukal. Prej, ne, nevyužil jsem žádný secret. Takže už jenom dva, let's go. Ale jako já bych se tam asi stejně podíval, nebo jako takhle víš co, jako, že kdybych sem kašel, tak bych se tam asi pak podíval, protože mě napadlo najednou jako, hele, tady vidím nějaký ty, dveře, kam se pravděpodobně dá jít. Já jsem si to Máru za chvilku najdu, protože musím ho tady o co někde vidět. Máro, prostě... Máro, ty jsi byl celou dobu tady jako jo. Ano, celou dobu tady. Tady jako jo. Tady jsem tě... Já to ještě nevidím. Ne, aha, takže ty jsi jako zakempil, když jsem jako půlem tady tudy procházel. Ty jsi mi doslova tady na hlavě stál. To Máro, nebyl stál, jako ne... Ano, to si děláš... Tady jako, že jsi nepohnul ani nic jako jo. To já jsem úplně blbej, ne? Co to je za pozičku? Takže Zajdaxiku, gratuluju, vyhráváš skin v hodnotě 15 euro a ještě mi musí říct, protože mi to nedá jinak spát, kde sakra jsi byl schovaný. Protože já jsem byl tady. Ne, a já jsem si říkal. S Dakem. Ne! Ty jsi mě tady viděl. Já jsem právě, jako já jsem takhle byl a takhle jsem si koukal, že jo? A jakoby vím, jako že říkal jsem si, jo, kdyby kompil někdo takhle za tím stromem, tak si ho všimnu, víš co? Ale jako, no. Že jsi byl přímo v tom stromě, tak to se nečekal. Tak jo, tak já jsem moc šťastný, že jsem to vyhrál. Absolutně jsem to nečekal, protože tady byli globálové velmi dobří hráči a děkuju, baví mě jako všechny tvoje videa a jo. Dík, to je vše. Tak dámy a pánové, děkuji moc, že jste dokoukali tohle video až do konce. Lajkujte, komentujte, odebrejte, sdílejte, pošlete to někomu, koho by to také mohlo zajímat. Nezapomeňte, že videa vychází každé úterý, čtvrtek, pátek, neděle 18:00 a se loučím, mějte se a zatím. Ahoj.